co mě tu čeká? Čau, ok. Story submission while I was watching YouTube play FIFA, ok, týpkovi se to stalo, když mi bylo 24 let. Dobře. Připadá mi to divné vyprávět to někomu, protože je to bizarní a absurdní. OK. Dobře. Okay, takže týpek to nechce šerovat, protože si myslí, že by si lidi o něm mysleli, že kecaj. Scariest experience of my life, bet. OK, no. Jack Nelson. Měl jobu jako park ranger. OK, takže budeme hrát za nějakého park rangera, dobře. Fire local station. Velký lesík někde, OK, nějaká ta vyhlídková věž, chápem. Dobře. Takže prachy nebyly stejnak nic moc, což tak to je na hovno. Zvlášť když jsi někde oddělený úplně absolutně jako někde od reality, vole, jsi někde zahrabaný v lese pod šutrama. Tak pojďme už ale něco. OK, a týpek byl přeložený na nějakou jinou základnu. Aha, on žil ještě v tom, v RVčku, kurva, jak se tomu říká, karavan. Takže týpeček ještě žil v karavanu. Neseká se ta kamera, protože se začala sekat, vole, nevím proč. Nevím, celou dobu jela dobře. Nevadí, seru na to. Se na to pojede i dál. Musím pořídit větší USB kábel. Ať to je lepší ta kamera, každopádně, takže doufejme, že to bude good. Půjď už rád. Zde tu drav... Ale počkej, já to ještě furt slumím, jako já jsem posranej, vole, já nesnáším hororovky. Máme 33. Aha, pozor, jako jedem rovnou takhle, jo. Sada mě ten filtr rozmazaný, ale hádám, že to je asi nějaký účel té hry. Read message. Za volantem, bráško, se nemají číst, ty, ale dobře. Počkej, to jede samo. Okay, kdo mi píše? Kayla Nelson, kdo to je? Ty vole, ty má dobré vibe tam. Roseburg, ne. Ale my prostě stojíme, OK. To je bullshit. Já nechci číst tím pádem to. Tak jdem, vole. Lesík, chill, to jsou nějaké zvonky, vole. To jsou lampičky, jedu na cestu. Má tu dobrý vibe, vole. Tyhle kamion. Se bojím, že to do mě narve, vole. Dobrý, to je chill, úplně pohodička. Také vrány tam nahoře. I always love the great outdoors, ok, miloval si venku, dobře. Takže týpek byl prostě rád, že žije někde pod drnem v lesu. Já bych to asi nedal, abych se bál, že mě tam něco kuchne. On se cítil v lese jako doma, dobře, your choice. A zase mi píše Kyla, ale bracho, já teď řídím, vole. Nemám čas odpovídat na zprávy. Absolutně. Ale vibe má, kde byl? No tak počkej, tak mrknu se na tu zprávu a doufám, že se nevybourám. Bla, vůbec nic toho nevěděl. Ale už jsme tady někde, nějaké městečko. Baraků. A furt ty vrány, ty jsou divný, Kam vůbec máme jako jet? To mi nikdo úplně neřekl. OK, večerárna. A to máme jako jít? Asi ne. Doufám, že ta hra nezve tak asi jo, že? To je na piču. Furt to přenastavuje jak čurák. Máme 27. Mně přišlo, že se to zhlasilo, prostě. Jedem. Get up? Co? Aha. I missed the dinner at first. Do píči.
Jaj. Počkej, já to tady někde vytočil. Máme na úhla, ty vole, nejde auto. Píčo, počkej. Vydrž. Jo. Já jsem to národ. Aha, tady je parkoviště. Znovu přes to vytočit. I was starving, I had to get to food. Brašku, já bych hrozně rád, ale to auto vůbec nejede. Takže vůbec. WTF. Počkej, tady zajedem teda. A někam to tu parknu. Ne, já to seru, já to tady nechám. Hej, s tím se hrozně blbě jezdí. Úplně ohovně. Tak jdeme. Dáme si food. Dinner. Tasty food here. No finally. Dobrý den, dobrý den. Jídlo já mám rád. Ty kokos. Dobrý den, pane. Má kávičku. Dobrý den. Hej, tak ale přestaň. Co děláš, vole? Dobrý, okej. Dobře. Vítej v večeřárně. Jak to mám přeložit diner? Večeřárna, ne? Nebo jak to mám jako říct? A furt řve hrozně prostě, já se přesunu z místa na místo a zase to křičí. To je strašný. To je vyloženě strašný. To je insane. Twin River. Tudy, v pohodě, jo. Ok, tak jdeme si sednout. Můžeme tady, nebo jo, ono říká Annie, že? A můžeme tady vedle cápka? Nebude to divný? Asi bude, že? A tak půjdeme sem. Tady si hačnu, tady se mi to docela líbí. A já jsem chtěl tam na tu druhou lidu. Dobrý večer, já jsem Barbara, jste ready si objednat? Dobře, jsem. Co vám mohu dneska dát? Cheeseburger s hranolkama. Grilovaný sírový sandwich s těma cibulovýma kroužkama. Nebo meatball sub with chicken nuggets, to je nějaká asi vole polívka nebo něco, nevím, jak to zajebat. Dáme si dáme si ten sandwich s těma píčovinama. Napítí kafe, kola velká, anebo nějaký strawberry smoothie, nějaký slush. Nějaký jahodový ten, debil. Dáme si kávičku, že? Něco dalšího? To bude všechno, děkuji. Dobře. Tak já budeme na ní milí. Nemůžu si tady něco přečíst nebo tak? I was had this habit of peeing before eating. Dobře, takže jdeme se vymočit. Proč ne? Restroom, to mají všichni společný? Tak to je divný, to jo, ale tak v takové době. Můžu zasnout? I really had to pee. Dobré, jdeme cikat. Ty vole, ty čiješ nějakou černotu, brácho. To asi není dobrý. Čau, Alexi. Kámo, kolik toho má v sobě? A ruce ještě, ale kámo, nebudem prasata. Dobrý. A ještě osušit. Všechno, kámo. Na nic se nezapomíná. A odpad nějaký nemáme asi, že? Rafael Hydrán, dobré. Tak jdeme si zpátky sednout. Já jsem zapomněl, kde jsem seděl. Asi tady. Asi jo, to feeluje jako správně. No a teda počkáme na food. Paní už nese něco. A co, že by jako už rovnou pro nás? Ale tak je pravda, že na tom vecku jsme byli docela dlouho. Týpek toho měl jako na vychcání jako extrém. Aha. Tak to vypadá fancy. Na to, že to je nějaká diner. Jak mám přeložit diner? Večerárna, ne? Nevím, ale... Consuming, dobře, tak si dej. Dobře. Jo, takhle, já to musím po jednom všechno, dobrý. A můžu zažrat tatarku jako zvlášť, no má kámo, vzít si lžíci, víš co, a nabrat si plnou. To bylo awesome. Kyla mi píše. Tak, jsem tady, ještě jím, je to dobrý? Oh, nice. Tatarku.
No, tak dáme si cibulové kroužky. Moment, Kylo, papám. To jídlo mi připomíná. This was reminds me. Jo, bylo to super, paní. Přál byste si ještě něco dalšího, nebo mám přinést účet? Účet, prosím. Za chvilku bude zpátky, dobře. Počkej, píše nám ta Kyla. Cestu domů se nevěděl, jo, dobrý. A to je to Mitch Scott nějaký. Jestli to nechci číst popravdě, já hrozně nerad čtu ve hrách. Paycheck. My můžeme dát i tip, jo. Ta paní na mě tak kouká, že když nedám tip, tak mě sundá, takže dáme 15%. Kolik se dává v Améru, vole, oni tam dávají úplně extrémní typy, dáme ten maximální, normálně budeme boleři. Jo, pohoda, paní, pohoda. Tak jdeme. Jdeme zpátky. I guess. Paní tam dá si něco umývat, nashledanou, pane Kuchík. Dobré, hej, já s toho mám úplně nechutnou atmosféru tady. Už mě to začíná srát. Odcházím pryč. No, my jsme to nechali celé tady vyklopené, kámo, nás někdo mohl reálně vykrást ty věti. Nějaké noviny. Já si chci prohlídnout, co tady máme vůbec. Ale tak ta postel je legendární, jako sorry. Jako RVčko je asi tu věc. Co je tady? Co to je? Co je za zvuk? To se vůbec nelíbí. Jedem teda někam, nebo? Jedem, vole, já to budu řešit jako. Tady to nějak objedu, na frajera. To se nedívá na cestu. Ježišmarš. To asi ničím tu dodávku. Já jsem byl v nějaké večeřárně. Dobré, vůbec nevím, kam mám jet třeba. Aha, tma. 8:02 večer. OK, ale tak tady tohle je creepy les. To by se mi nelíbilo. Location of this park. Cože jim? Otevřem telefon za jízdy klasickou. Nic. To je ono? Jako je to nějaká lookout. To parknu tady. To je jako plný žebrák, vole. Doufám, že jsem dobře. Jestli ne, tak... Já nemůžu ven. Ta hudba se mi vůbec nelíbí, kámo. Fakt je to podle skutečný té? Aha. Kam mám jet? Píče. To tady zase někde vytečím. Aha. I drove past the trail. To zase to najebu. To auto couvá rychleji, než jde dopředu, kámo. Počkej. Něco počkej. Ty vole. Tak to je hrozný tady, co si ještě leží, vole, na zemi. I wasn't very proud of my driving. Pardon, pane. Dobré, tak já tady proto prostě tady někam zapíchnu. Tady takto. Tak. Hotovo. Můžu nějak vypnout jako motor nebo něco? Mrdám na to, vole, benzín, unlimited, fuck it. Už můžu ven, hurá. Dobrý, tak jdeme. OK. Do not enter, dobrý den. Kámo, ta hudba je creepy jak debil. Mám mrazivý pocit.
Počkej. Můžeme pokračovat. One of them. You scared me, Braško. May Lord have mercy, no, přesně. Permit? Já nejsem kemper. Jsem tady přeložený, Braško. Ty vole. Já jsem se dojebal. Úplně jako strašně. Strašně. Nechuťárna. Kam se portuješ? Tower 11. Blá, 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 hodně blá, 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 vemem si klíčky. Trailgate. Dobře, pojďme otevřít. Ty debile, vole. Děkuju. Vemu si flashlightku. Díky. Weather report. Než tady. He'll be your closest contact in any case of any emergency. Thank you, Billy. Co je? No. No, no. Dobře. Já to musím slumit. Já z mě z té hudby se dělá, vole. Všechny příběhy jsou prostě podle Dobrá, vole, teď mě něco zase co to je za baterku vyjebal? Ale left my back. Tak zpátky do RVčka. Nevím. Proč to je tak debilní ta flashlightka? Jako dívej se, já se koukám rovně a ono to svítí doprava, vole. To je na schvál, abych neviděl na cestu. Bro neumí svítit. Taška. Jdeme. Jedu! Ne, jdu. Jdu jako magor. Dobrý den. Celý den. Takže. A počkej, tady je něco na nástěnce. Jsou missing peoples. Tady nějaká paní. Další paní. A týpek. Zůstaňte na stezce. Neodhazujte odpadky. State Park. Zavřeno tady nahoře. Jdeme. Co je tady? Žádné kola. Koně. Stay on the track. Dobře. Jo, zase tma. Zase fucking tma. Nechci. Nechci zkusit, nechci. Já věž 11 tudy. Jdeme. We go fucking over. OK. Uj, tady máme zajístil. Jsem nezajímavá osoba. Co je za to? Košní. Jdu. Badum pam pom pom. Tady v tomhle se mě nic nevyděsí. Já už se naleknu, to bylo poprvé a naposledy. Já jsem vůbec nečekal, že za těma dveřma ten čurák bude stát prostě. Věž 11, ne. Já nikam jinam nejdu. Říkal, že nemáme myslím půl míle cestovat někam do prdele od té věže, takže nějakýho půl kiláku, cca. Počkej, míle je víc jak kilometr. Utility shack, tam nejdu. Generátor. Zapnem genoš. Easy. Něco mi to vypne, vole, já budu muset dolů a bude bav, bav, bav. Vylezl jsem po schodech až na vrchol věže.
Skvělé. Tak jdeme. Dobrý den. Hej, zase něco lakne. To je v píči. Já tam nejdu, vole. Počkej, já si to tady prvně obejdu. Aha, já vidím dojem. Tak to je pěkně nechutná věž. Tam bych v životě nebyl. Což mi připomíná... Vlasy. Což mi připomíná tu hru, kde hraješ taky na takový věži. A je to hrozně cozy, jak debil. To bych si zahrál. Fire Tower se to jmenuje, myslím, něco takového. Tak. Můj nový domov na pár měsíců. Hustě. Ale tahle trouba, tahle je jako, si vole. Lepší troubu, jak máme doma tady. Ale někdo ne to, někdo tady neuměl nádobí po nás. Nebo po nás ne, ale jako třeba ten před náma, co to byl. Dobrý, co mám dělat? G-throw. Kam to dáme? Baťužek? Baťužek dáme tady na židli třeba. Tak. Baterku hodíme sem na stůl. Já jsem ji dolíval vodu. Mhm. Osborne Firefinder is like Johnny Weist spotted fire on the map. OK, takže tady nějaká mapa na spotování ohně. Hej, ale prosím tě, tohle mi vysvětli, tady to je zaprknovaný. Proč? Když to je vlastně věž vyhlídková, to bys měl mít dodělaný, podle mě, ne? Jako nejsem machr na to, na věžky nějaký, jo, ale podle mě jako když máš mít jako tady vyhlížet oheň a nebezpečí různé, tak by si měl mít jako to. Jsme v kompu. CMD. Joj, to si pamatuju tady ty pípání, bylo u starých školních počítačů. Heslo. 1, 2, 3, 4. 5. Info. Check the Iron Bank rules for Iron Bark 11. Jo. Iron Bark 11. Jsme tam. Jsme v tom. Nechci to zkusit. Mě spíš se proč se mi laguje ta webka. To mě spíš zajímalo víc popravdě. Jsem mi začal sekat. Tak já jsem ji nějak nenastavoval. To bych to mohl zkusit, možná moment dáme menší, tady jenom přeskok na OBS. Mrkneme se tady do nastavení. Nevidím nastavení, vidím nastavení vlastností. Jo, tak teď to asi nemůžu udělat. Jak to? Jak to? Nevadí. Co jdem na to? Plague Exe. Tady je videohra. No tak pojďme. Tak jo. OK. On top, on top. Ty debile. No jo. Přesně za tohle jsem placený totiž. Já si to dohrát. To dohraju. No podle mě jich tady bude za chvilku, tak to vůbec nehituje. Headshot, headshot. Headshot, Magor. Další headshot, Ty debila. Teď jsem to mysnul celé, jsem debil. Ty vole, pojďme. Tak tohle je mnohem příjemnější než ta hra, třeba co hraju. On to. Jo, je to tam myslím. Ježiši, má se trefil. Poslední? Win? No, půjde další vina. Dobrá, vypni to. Service reporting. Vítejte State of the Art, sorry. Radio. New guy. Haven't gotten your name yet. What is it again? I saw your light turn on. I gotta say, it's refreshing to see Tower 11 alive again. I'm Connor. Fire Tower 12. Okay. Isn't that the job? I've had to cover your area until you arrived. Anyways, what brings you to this towering paradise of ours? Rozumiem, no. An experienced comrade. I can see why Mitch picked you. You got a
fire going? Get her lit. The temperature's about to plummet. You don't want to sit through the storm shivering. Jasný. Oheň. To mám kde udělat venku, že? I don't see the smoke. Did you light it up yet? Wood stove should be around the entrance. Get her lit. Co to pípa? No firewood. There must be plenty in the shack. That's all Marley did. The staffer who was in the lookout before you. She was... Anyways, you better get that fire going. You don't want to sit through the storm. Gasoline must be in your cabin. But if not, you can always grab your supplies from the storage shack. Tak jdeme pro supplies dřevové. Vole, já jsem dělal baterku. Easy. Cornering, jak nebyl. Máme tu tyku. Můžu se podívat dovnitř. Jestli mě něco buffne v hajzlu. Čistá. Hej, proč tady je ten mikrofon? Ne. Ne, do píče, já se tady budu schovávat před nějakou sračku a budu muset držet píču. Udělám tak. Easy. Má zakřáchnu mikrofon. Pam pidam. Asi jo. Na dřevo, utíkám. Jsem schizofrenní. Hele, tam je ta věž další. Uvidíme ještě nějakou jinou? Nebo jenom tady vidět, tady na okolí. Tak jo. Zamkni, vole. Open. Což hoří to? I need gasoline. Ty vole, mi tu buchnu tady, kámo. Dobrý. I see it. I see the smoke. Yep. Nice to see Tower 11 alive again. Did you To si report for the říká. night yet? Pičo, ještě jsem se... Ole, ne, dobré. Já jsem ty sirky hodil tam... Tady na tu mikrovonku a mi se to propadlo někam. Počkej, to tady radši nebudu nechávat. Tak. Did you report for the night yet? Better get to it then. Here at Ironbark, you are required to report every night before signing off. You don't want to disappoint Mitch on your first night. Dobré, jak se reportnu? Jak mám dát report? Toto je ono? Temperature in fire, jak tam vědět? Kde? Knot. Co to je, vole? Piča. Vydrž, jdu ven. 17. Potřebuji teploměr. Do žubu, vůbec. Co to je, vole? Kompas. Nepotřebuji kompas. Potřebuji teploměr. Kde najdu teploměr? Kde je teploměr? Co? Hovno, pepřák nebo něco. Jo, pepper spray, ber. Pičo, oni mají na pepřák na medu. Chudák. Kde najdu? Nevím. Weather condition. A to jak mám vědět? Number of hikers 0. Reported by Jack. Nevím, jak se ho nedal. Kde je ten teploměr do piče? Změřil jsem vítr, vole, ale já jdu z něj kompas to změří, ne?
Ne, počkej, já nemám tady někde na okně teploměr. Hej, vole, tu nebudu bloudit a hledat teploměr, vole, počkej, nemám baterku. Počkej, pepřák na medvěda radši. Ty piča. Když tady asi medvěd nahoře nebude, že? A když by tady nějaký zmrt byl, tak ho hned, čo? Vypnu ho tady tím. Nikdo není odolný na pepřák. Ne, já to prostě nemůžu najít. No, jest, počkej. Kamna, hodně horko je tu. Lights out po 12. hodině. Supply dropy. Refuel generátor, update reporting software, žádné videohry. O kurva, já už jsem si zahrál, pardon. Kde je tu prosím vás teploměr, někdo řekněte, já to prostě nenajdu. Tady vole, někde v Hrncu. Poraď mi, kde je teploměr? Já nevím, jestli tohle nepamatuju. No prdele. Já se zeptám toho. Nezeptám. Bla bla bla, measure weather condition with private equipment and low accurate to be sent to HQ for evaluation. To mě bolí. Dobré, víš co uděláme? Půjdeme se podívat tam dolů, vole, já to seru. Dám pepřák na médiu. Tam rozhodně není teploměr, ale tak kde může být? Hej, kde je teploměr? Počkej. Budeme se pozorně dívat. Jako mě by dávalo smysl, že ten teploměr bude tady někde na té boudě jako položený, víš co? Ale já ho tu prostě nikde nevidím. Tu prostě nikde není teploměr. The fuck? Tu musí být, vole. To je poslední místo, kde by mohl být. Dobré, zase je tady pepřák na měření větru, baterka, kdyby náhodou. Hen pičus binokulár. Tak já už nevím. Sirky, gazolín, vole, koště. Jako co mám dělat, hej? Tak já jdu zpátky nahoru, já to budu bloudit prostě. Ne, já nechci jumpscary. Nesnáším hororové hry do piče. Když děláš něco jiného. Ale tak jako já bych rád změřil tu teplotu, víš co, ale já prostě nemůžu. Já nevím čím, kudy, jak, proč. Jo. A nemám ho v batohu třeba, nemůžu to nějak otevřít. Já nevím, vole. Tím se neměří teplota, že? Já to zkusím. Haló? Oh shit, já nevím, čím se měří teplota. A není tady něco? To je mapa jenom. Tower 12. To můžu zoomovat takhle, tady jsme my. Tak počkej. A proč mi ta hra neporadí, když já nevím? A jak mám zjistit jako weather condition, jako mám se podívat na mráčky? Tak jo. Počkej, ukáž, změříme to. To vypadá, zamračeno není, vidím měsíček, všechno chill. Takže to bude... To bude clear. Clear. Weather condition je clear. A ve Fahrenheitu ještě temperature. Zasraní amérové, ty vole. Počkej. Tak znova, jdeme hledat teploměr. Mě už to nebaví. Mě nebaví furt. Ale však oni říkali, že to máš mít jakože u toho. U těch... No, u těch věcí, však to tu píšou. Dívej, tady to píšou někde. Teď nevím, vole. Ne, někde to psali. Někde psali, že ten teploměr je, ale... Počkej, tak... A na dveřích není. Není. Potřebuji rádu. Víš něco? No to je to dřevo, já jsem se lekl, co ke mně jde. Můžu si vzít tu sekirku.
Nemůžu, škoda. Já fakt nevím. Ale už mě ta hra jednou vyděsila, já už nechci. Počkej. Co je to? To je plyn, že? Tak počkej. Já tu prostě chodím zmateně. Strašně zmateně tu chodím jenom. To je absolutně wild. A nemůžeme si uvařit radši něco dobrýho k jídlu mezi tím, jako. Aha. Dobrá, už to naklikej, jako jak se to měří ta teplota. Mě už to nebaví. Ten má cíga, dáme cígu. Dobré, víš co? Já si jdu zahrát videohru. Než najdeš, kde je ten teploměr, já to hledat tady nebudu. Ty vole. Proč je ta hra tady tahle na tomhle kompu líp ovládaná než toto? Než jak je toto, kurva, nemůžu najít správné slovo. Než je ta jako primární hra, jak bych to asi nazval, já nevím jak to říct. Sedu na to. A co když tam dám random číslo, bude to vadit? Welcome to Ironbark State Park. Hele, já jsem našel video. If you're watching this video, then let me be the first to say, congratulations! You have been commissioned by the Ironbark Fire Department to protect one of the most prestigious parks in the state of Washington. Establish the Swivel Shark Lookout Tower to highly fire data. After collecting the data, input it in the art's highly employee who is first of using for a wildfire. Always the threat hesitate to the power if. Dobré, hej, Šulin. On mi neřekne, vole, jakože jak se měří teplota, ale řekne mi toto, jo. Tu je teploměr, a jo. A kolik to je? 46,1. Let's go, konečně se pohnem někam. 0 asistů, Jack. Nevím, jak se jmenuje příjmením týpek. Weather condition clear. Ale submit. Jo, jsem tu. Jo, já teď půjdu spát. Jup. Dobrou noc, pane Konor. Dobrou noc. Teď si můžu uvařit chálec. Ani kokot. Tak já si zhasnu na noc. Jsem vůbec. Kám. A jo, já jsem byl v té večeřárně, že? Nevadí. 3:26 IM. Kdo mi zhasnul? Se bojím. Dobrý den, halo? Halo? Potřeboval jsem na záchod Konora. Kámo, hoď to z té věže, prosím. Já nejdu do toho, já chci jít normálně tady z věže, no tak každý by to udělal, přiznejme se. Počkej, nemám pepřák, já tam nejdu bez toho. Můžu? Můžu tady odsaď? Já chci odsaď, prosím. Ne, jdeme do této ky, nebo posraně, co ti je? Hej, ale já nemůžu jít? Jakože mám pepřák? A počkej, Space P, tady můžu čůrat normálně. Hovno, z věže, zase budeme mít 6. No jo, pojďme. Pokropíme medvědy, vole, dole. Zas toho má ale 6000 vody v sobě. Ej, on se ani jednou nenapil. Kromě té kávy prostě tam. Tak ale po kávě se ti chce čůrat a šla bych nic teda na to. Se bojím. Tady jsou vlci. A počkej, tam někdo svítí. Jo, počkej, mám binokul. Tam je nějaký týpek? Dobré. Já ho vůbec nebudu řešit. Já tu nejsem, brácho. A jak mám zatáhnout? Však to je zadělané. Prknama to mám zadělané. Jakože mě tady někdo pojebe? Ne, tak ať ti tam nikdo
Nebude se na mě nikdo dívat ve spaní. Co jsou prasata? Noc. 2? Oh, I made it! Kolik to má nocí? Sip. Ranní káves. Jo, tak se mi to líbí. Výborně, přežili jsme to. Ale ten týpek tam dole byl divnej. A když piješ tak, že jebeš takhle hrnkem. Scroll zoom. Ahoj. Na co mám zoomovat? Mám fotku jakou udělat? Dívej. No jo, s vráničkama. Ty debile. Perfektní fotečka. Dobrý, teď je to aj takové příjemné. Až na tu muziku, ta je strašná. Ta je jakože hnus. Zase fotku? Tak, počkej. Tak takhle. No jo. Ty vole. Fotograf jsem. Space to get off. A na čem jsi seděl? Jo, jsem tady, braško. Connor. Connor z věže 12 už jdu. Počkej, tady, to umím pak. Vypni to, to je strašný. Kdo by to poslouchal? Jo, jsme tady, pane Connor. Co? Už mi nadáváš? Aha. Podívám se, bráško. North. Řekl North, takže počkej, já budu chytrý kluk a vemu si tady kompas, na který absolutně nevidím. Kde je North? Ježíš, já nevím si to vysvětlit, to je trapný. Však to ukazuje na sever. South. East, jak to je? Jsem debil, vole, že to mám přímo před sebou, debil. Jo, vidím. Já nevím s kompasem, ale bráško. Lacey Trail sektor. Není to registrovaný jako camping ten zóna, ok, tak jo. Fire risky, jasný. Je to bezpečný tam jít? OK, tak jo, tak já jdu. Jo, vemem si medvědí spray. A to je cool. Jsem třeba nevěděl, že jako pepřák na medvěda, jako něco takového, abych si to nebral. Vem si baterku pro jistotku, vem si tady toho. Toto tady prostě může hořet, jo? Co když mi chytne věž? To nikoho nezajímá. Já si baterku ale úplně nepotřebuju na tu cestu, ne? Piča, proč se mi zdal, že někoho vidím, jak šel? To je ten stín debilní, od čeho se to odráží? A počkej, a to už začíná jako noc? To znamená, že já půjdu zpátky ve tmě. Já koukej na to, jo? Dívej se, jo? Tady se zavřeš a instantně mikrofon tam nevidět. To znamená, že já se tady budu prostě před něčím potom schovávat. Ach jo. Já nechci. Špatná stezka. No to kudy mám jít? Však tam... Počkej, kde to hořelo? Jo, tam to hoří, aha. Dobrý, jsem se zmátl trošku. V klidu. Je tu nějaký jako omezený sprint? Doufám, že ne, já budu furt budu utíkat, furt. Sprinter, kámo. Lacey Trail, takže tudy. Aha, to je ta, vole, cedule na medvěda. Pozor, medvídek v area. 8:37 PM, tak pojďme. Proč je to tak daleko, kámo? Ale mi říká, že se nám vzdalovat, víš co? A já tady druhou noc hned v lese. V noci. A kdo si tam řval? Pohoda. Ty zvuky jsou nechutný. Hej, už mě to už jednou jsem se tady posral. Tam ten debil mě vylekal v té píčovině. Haló? Je tu někdo? Ty vole, jsem dostal signál zpátky. Čau. Ty vole, týpek je normálně rychlopsáč. Aha, dostali jsme tu recept na pizzu. Pizza pasta.
Co to bylo, kámo? Tam někdo chodí. Vůbec. Já tam nejdu. Ne, to je ta vysílačka. Já ten nepustím to. Tady mačeta normálně. Co to je? Někdo píští, píská. Hej, to je hnus. Kdo tam je? Ukaž se. Dobrý, co mám dělat? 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 Hej, co to je, vole? Jak to mám zhasnout? Promočím tu madracu, vole. Hej, proč máš stan tu a spíš venku? To je trošku divný, ne? Mám to zalít, vole, konví. Já mám strašně strach pustit ten spray z ruky. Ne, dobrý, přestaň být posranej. Nic nemůžu vzít. Tady vodu. Jak to mám zhasnout? Můžu to nějak pošlapat? Nejbližší věž 11 frekvence rádiová. Vole, myslím si, že je krev nějaká na zemi. Tady taky nic? Kánoe? Týpek si tu chilloval na jezírku, víš co? A já mu jdu tady úplně skurvit výlet. Dobré. Ale ta hra mi vůbec neříká, jak to mám vypnout, ten oheň. A co tady znova? Řekneš mi něco, nebo něco buff náspoj, nebo tak? Piče, jestli to není neomezený a já dostanu pojeb, tak se postaru. To je kýbl s vodou. Aha, vodu, nalijem si vodičku. Tak. Čvachni to tam. Chrst. A tady něco úplně vyděsí. No ještě vodičku. Ještě vodičku. Ne? Tak už ne. Daj to, vem si ten spray. Na skle. Už můžu jít, že jo? Já jdu dom. Dobrý, pohoda. Ne, podle mě nemůžu jít dom, něco řekne, že mám jít zpátky. Ne, dobrý. Pičo, jsem to slyšel za mrtku. Včera jsem si omylem klikl na kameru. Nepohnul jsem s ní. Já to mám označený teď. OBS vedle. Oh shit, sorry. Tak to asi necháme. Když jsem se vracel zpátky do mojí věže přes tmu, nemohl jsem se zbavit pocitu toho, že je něco hrozně špatně. Moje mysl nemohla pomoct. OK. Dobře. Mně to spadlo? No, dobrý. Ty pičo, jdeme pryč. Jdeme pryč, já se bojím jak debil. A začínám jít lát. Dal bych si do brudku. Včera při rematchu taky tyho jsem měl hlad furt. Vydnal bych si Volta docela, ale... Jdu špatně, že? Ježiš, že jsem debil, vole. Kriste, já se snažím co nejvíc vrátit rychle a já jdu normálně pryč někam úplně do prdele. Jebne mě. Dobrý, tak jdeme tady. Tady je teda ta věž. Dobrý, a já jdu normálně, že nahoru, hned. Že hned. Teda pokud mě tady něco nevysere hned. Prosím, čiluj. Vypadá to, že z nikdo za mnou nejde, asi snad doufejme. Tak jo. Je to pohoda. Totální láče, zmrknu dovnitř, že se nám tam nikdo neslídí. Vypadá to, že ne.
Ale my máme oddělané ty prkna už. Dobré, položíme si tady naši výbavičku a půjdeme říct teda tomu Conorovi, že to. Běž 12. Conore. Campsite jsem našel. Ne, ne. No, tož. Ne, no, neponoučí se, je to pravda. Aha, ok. Aha, po třetí už, ok. Ne. To byly děti? Aha, já myslím, že jsou to normálně dospěláci. Aha. Písknutí. Aha. Jo, jasný, prokletý půda. Já musím energetiáček. Nevím, proč se mi furt začala sekat ta webka. Celou dobu to jelo OK a zrazu se to začalo sekat. To mě trošku štve. To mě trošičku víc mě to štve, ale to co mám dělat, no teď to úplně nespravím, bohužel. Ale do dalšího streamu se na to mrknu. Pohoda, bráško, pohoda. Jasný, goonery netolerujeme. Ty vybiješ, nebo co? No, tak mě řekni, vole, když budeš to. No, čau. Tak dáme si pizza pasta? Nebo tak, něco? A zase píše Kyla. Not delivered, no jasný. Jo, a teď si jdem uvařit teda jídlo. Počkej, takže my tady máme pastu, nějakou omáčku, peperonky, mozzarelku, sýreček hezky a rajčata na kostky. Instrukce. Všechny ingredience do kastrolu a péct to na 420 stupňů po dobu 35 až 40 minut. Aha, takže jak to tam vysypat? To je ten kastrol, ne? Nebo do jakého hrnce? Jo. To je ono? Aha, ok, jo, to dává smysl, že na plach spíš. Takže marinara sos. Dobrá, kde z toho je marinara sos? A zase něco hledám, vole, hej. Je to normální. To asi není úplně v čilu. Missing something, no jo, no ty omáčky, bráško, jenomže... my jsme packed jak svině, dobře. Marinara sos, která z nich to je sos? Tohle marinara sos, dobrý, dáme ji tam. Ty vole, se toho nebojíš, Boreče. Ty se toho vůbec nebojíš. Dále tam máme pepperony. Salámek. Co je toto? To je nějaký, vole, debil. Další debil. Joj. Dobrý, já to hodím sem, však to se tam bez tak vrátí. A mozzarelka. Dáme mozzarelku. Rajčátka nakrájený na kostičky, to bude toto? No jasně. Tak. Co kolečka, vole? Pojebanina. Co je toto? Brr. Pepperoni. Jsme golden. 45 minut. Tak budeme čekat? Nemusím ani topit dneska, ta trouba to vytopí určitě. To je úplně jasný. Jsem tu, no.
Ale jo, kopíruj tě. Dobrý den, co pak se děje, pane? Just reported their ass to the authorities. A co říkali, Braško? Forest Service agency will take care of it first thing in the morning. Tak jo. They can track them down and give them peace of mind. We'll keep an eye on things from here. You stay vigilant for such smoke moving forward. Dobře. Speaking of duty, I don't see your name here. Did you report for the night yet? Jo, reportnem to, hned už jsem toho byl. Fakt, že jo, přísahám. Tell you what, I think I'm gonna hit the sack now. Dobrou, I pane. know it's been a tough day, but you're doing an excellent job up there. Jo, my pleasure. Over 12, signing off. Over and out. Over and out. Tak, otevřeme si naše reporty a pojďme na to. Počkej, tak, teplotka je teda 47,1 dneska, o stupeň vyšší než včera. Wind speed, tak budeme to změřit. Budova kočko, neskákej mi, to se posral. Takže, ty vole, dneska o dost docela. 21 tam bylo, že? Jo. 21 knotů. Number of hikers assisted 0. Nebo jakoby jeden tam byl, že jo, ale ne, že bych mu asistoval, přímo já jsem jenom zajebal ten oheň. A počasíčko máme jaké dneska venku? To vypadá, že je zatáženo, že? Jo, to je cloud. To je cloudy počasí, takže to odešleme. Týpek tady nějaký Joshua, že třem pomohl. To je bowler. To je bowler. Joshua. Počkej. Report submitted, nice. No a dobrý, a teďka počkáme na ten jídlo teda. A už to. I like eating in bed. Dobře, no. Jak on šel spát rovnou s tím? Počkej, vole. Nějaký talíř, ne? Nebo tak? On rád jedl v posteli, ale to jako bude žít z plechu? To ne. Bože, zase jsem staklej, zase nevím co tak já to hodím na postel. Jo. No nic. Zažereš to celé ten plech, brácho. Neříkej, že to zažere celé. Si daj no, půlku plechu kámo, abych zažral jeden ten čtvereček, jakoby jenom vrchní, víš co, rozdělil bych to na 4 a zažral bych jeden. Už je plný. Zažral double porci, co bych snědl já. Tak. Kámo, do ledničky se s tím netrefím. Dobrý jsem. Kola. Můžu to vypít? Nemůžu. Dobře, dejme tomu, jsem to přivřel do dveří, vole. No tak jdem na dřevo. Řekneme jenom, jestli tady něco není. Nebo někdo. Asi ne. A už dlouho nebyl jumpscare. Byl docela brzo ze začátku hry a teďka mě to hrozně znepokojuje, jak už hrozně dlouho nebyl žádný jumpscare nebo něco. Asi zhasnem radši. Na sebe nechci úplně upozorňovat. Prdele, já to budu muset nechat ten spray. Piča. Jsem se ho neměl brát. Já jsem ale nerefuel. Co to bylo? Proč tady tak zhaslo? Ty vole, jedem. Šupej nahoru. To je to cedule. Dobrý. OK. Tak. Podsákáme to benzinem. Dáme ho to dál trošku od toho. Otevřeme. Ježiši. Dobrý. To je hrozně janky toto, odhazování věcí. To říkám, vole, nejsem schopný zahodit jednu věc. Tak.
A může mít spát, ne? Ježišmarja. Jenom pepřa. Já jsem mu daleko, ale kdyby náhodou se ukázal ten týpek jak včera. Že bych si ho zoomnul, víš jak. Jak to mám zadělat? Jo, aha. Tak. Zaděláme. Teď jsme v klidu v noci. A proč tady není něco třeba, víš co? Takový tady je tenhle zase ten plyn, no, to je pravda. Takže by to vlastně bylo úplně govno tam. Ale nějaká záclona, aspoň tady zevnitř, víš co, že bys to zatáhl. Oh fuck. Prdele. To jak mám zadělat? Musím se zabejít do řítí. To obejdu, vole. O to, že bude jumpscare, jak to zadělám všechno. Úplně to vidím. Čuma teďka někdo tady a půjde po mně. A já se zesedu do gatí. Dobrá, ale 2 hodiny nápor vole hororovek je crazy. Ale nevím, jestli to dohrajeme dneska. Hrajeme už hodinku, takže jsme asi v půlce hry. No i když mě to trvalo dlouho, než jsem tam našel ten teploměr předtím, takže... Budu to dělat a počkej, já čeknu tady, jestli jenom všechno to jede v pohodě. Dobrý. Hell no. Co je? Ty kurvo! Jo, viděl jsem tím, že rožnu. Ty debile. Mám jít ven? Piča. Mám jít ven? Alfred presents outside. Oh hell no. Nějaká kurva. Pod postel se můžu schovat? Oh. Týpek, vole, normálně mě tady stolkoval. Satan, choď pryč. Znič to do prdele, vole. Kontakt Connor. Connor, pomoc, jde po mně uchyl. Co když není prank, bráško? Tak on mi řekne, že se nemám vole děsit, že jo, díci dělají joky a pak mi řekne, že jsme uprostřed něčeho. Proč jsi mi zapol radio? Držu. Bráško, nechoď sem.
Prosím možnost, night 3. Okay. Kolik to má nocí? Já nevím. Nevíš, jo? Nepamatuji si. Ráno jsem se zbudil, ale nebyl jsem si jistý, jestli to byla skutečnost nebo Santa, no, ok. Konor mi řekl, že to je nějaký neškodný prank, no jasný. Něco divného se děje v lesích. Of course, of course. Máš to zasviněný, bráško, přesto nic nevidíš. Scanning densities. Přesto, a jak chceš skenovat s tímhle něco? Zoom. No hurá. Je to zasraný. Dobrý. Vidím vše. O prdele. Flérka, tak jdem tam, no. Tady tím směrem. Když mi půjdem tak. No, já mám v ruce, i když nemám v ruce. To fuck. Počkej, kudy se leze dovnitř? Můžu to zahodit? Hello? Is anyone there? I need help. Please, someone answer. Nejdu tam. Hello? Kurva. Can anyone hear me? Jo, slyším tě. Thank goodness. I'm lost, and I'm really starting to freak out. Co se děje, braško? I don't even know where to start. I went out to explore the area and lost track of time. No jasně. And now it's dark, and I can't remember the trail back to my truck. I think I'm lost. I have a flashlight, a compass, a fully charged two-way radio, a flare gun, and some of my camping equipment. Kde seš? I'm in the middle of the woods, on this trail surrounded by trees. Everything looks different at night. True. I thought shooting a few flare gun shots might get someone's attention, but no one's come yet. All it did was light up the trees and make everything look even scarier. I just want to find a way out of here. Popiš mi okolí. To už říkáš, že? Ale nějaký ten vodní tok. I'm walking towards west right now because I remember walking east when I came here. Thank goodness. I see it. Co vidíš? I'm at a trail intersection now, but I can't remember if I should take the right trail or the left to get back to the I knew it. I thought it looked familiar. Já jsem tam měl moc klipu. I couldn't have trusted myself with this decision. I'm right here. I hear you. Co? I hear your whistles. To nejsem já, braško. What? I see you behind the trees to my right. To nejsem já. You're freaking me out. Neklop do pičí. Jdu otevřít. To je zase ten debil, vole, to mě vystrašil na začátku. Čau. Jo. Lost hiker. Joj. No já jsem vařil už. Už jsem vařil, jo. Co ti myslíš, bráško? Byl jsem to, no. Jasně, no, medvědi, určitě, brácho, věřím ti všecko. Bobcat je race, no, Bobcat je race a... Aspoň já myslím, že to je race. No, dobrý. Not mention will be a quiet distance from help, if anything happens. Jasný, pohoda. Já mu neřeknu o té lepce.
Ježiš, že mu to musím říct. Lord have mercy. Ne. OK. Chce to zůstat se mnou radši. A může jít pod postel spát. Já nepotřebuju to. Já budu spát pod postelí. Pak ten, co tady vole dělá píčoviny, tak ho sejme a já uteču. Tak já jdu si reportu dělat. Jakoby asistnul jsem mu, ale už je po něm, protože tam pískal kdosi, takže... Nevadí, nevadí. Zkusil jsem mu helpnout, nějak to nefungovalo. Tak změříme vichr, 24, au. Tak zahodíme, počkej, temperature je kolik, 56,9. 56,9, spadlo mi vapo. Počkej, dám to sem na bok, tak, 24. Máme dneska mračno, zase to vypadá, ne? Ne, dneska to vypadá clear, o to je clear určitě. Máme clear, submit. Right weather, takže jebetí. Jo, tak já se budu podívat ven. Tak co je tohle než clear? Partly cloudy. Je to něco takového? Mist, wind, rain, thunderstorm, cloud. Co to? Mist. Wind. Je větrno. Co to je za věžku? 5. A 12 je kde? On nemá ještě pinnuté, Conor. Hej, Conore. Hlavně, že do mě jebe, že dělám svou práci, ale ještě to nemáš. A co je tady na tom disku? And we are back. Dobré. How do you? Hi, everyone. I'm Ron Boss. And I'm anyways. Oh, hell. Tails, happy. Oh, enough about me. Do píči. Kočičky? Slunto, ty jsi tak nebyl. Co to je? To fuck, to vypadá nějaký AI generated slop. No pěkný videjk, jo. Užil jsem se. Tak. Zaděláno nemáme. Nebo tak jako z půlky jenom. Dám pepřák. Zaděláme si okýnka. Jdeme spinkat. I když nám je to useless, protože ten čurák na nás čumí přes tady tohle okno. Tady takhle stále dělal, že co tam máš? Jo, normálně se na mě díval týpek. Jo, vyspreju, pomáhá to na něho, asi ne, že? A pro moje bezpečí, neříkej mi to. Já prostě vysprejuju při nejhorším týpka a... OK, už mám kámo to, vidiny. Hej, no, tak já už jdu pro to dřevo. Protože týpek mi řekne, je mi zima. Ne, on je hungry. Číku, dáme chalec. Tak pojďme. Jebečí. Kde to mám ohřát? Zapni se. Pičo! Vydrž. V čem to mám ohřát? Do mikro... Ach jo. No nic, no. Už? Budeme ohřívat dlouho. Repeat after me, only you. Only you. Tyhle, dostal jsem chuť na Far Cry 5. Na Far Cry 5. Ham. Zase zežere půl plechu.
To je magor. To by mi stačilo na 4 dny, ten celý plech, on to zažral za 2. Když mě potom bude nahánět, já se budu schovávat, budu muset držet hubu. Budou tam nějaký hlasitý zvuky. Protože jestli jo, tak mě se to odrazí přes repráky do mikráku, já jsem v prdeli, no já zdechnu hned. Umí to. A já budu mít prase. A teď bude chtít dřevo. Yep. Toto si brát se vlastně nemusím, protože vole. Ne, já si vem... Ne. Co chci? Stejně to tam budu muset zahodit, ale si to ani nebudu brát. Zhasnu, vole. Chillu, týpečku, chillu. Bangeros, give me wood. Ty kokot! Hej, ta hra je hrozně dobrá v tom jumpscarování, já to vždycky absolutně nečekám, ty debile. Oh. Kdo seš? Kecáš. Ani piču tě nevěřím. Every Sunday. Jo jo. Jo jo. Jo jo. Běž už pryč, prosím. Se chci zapálit dřevo a spát. Byla jsem first meant to burn and no operation can stop. Jasný. Souhlasím, pane. Se vším, co říkáte. Máte pravdu. Silas? Brr. It's getting late. Have a good night, Jack. Brácho. Jsem ti neřekl mé jméno. Jo, jasný, vole, maintenance worker. To víš, jo, blbečku. Ti žeru úplně. Týpek se ještě ví, jak se jmenuji. Bafne mě jak největší čůrák. Ty debile, vole. Oh, vole, já tady pičo chytnu infarkt normálně u té hry. Ježíš. Pořádně, ano. Nevím. Testuj. Je. Já to nebudu nechat tady, to je nejvíc. Pičo, vole. Proč bych tady nebyl? Brožko, ty víš něco, co já nevím. A to se mi vůbec nelíbí. Šel jsem pro dřevo. No počkej, já mu řeknu o tom Silasovi. Aha. Co? Jak nečekané. Tak jsem se zabavil. Vidíme jméno. Nevím. Já už nevěřím ani Connorovi. Jasný. Jo, dobrou.
Co zas bude, vole? Co zas bude za pičovinu v noci? Bu, bu, bu. Jo. Nervozita, vole, začíná růst každým dnem, no jasný. Když jsem se od to odhlásil, vole, nevím jak to říct, vole, počeštit to. Bla bla bla. Bla bla bla. Bla bla bla. 2 nights later. Ty vole, jaký skip. Bro, úplně chilloval, hej, proč jsem ten chill nemohl mít? By mě to aspoň trošku uklidnilo. Hele, tady bouřka, jak dobré. Jo. Well, good news. Just heard from the HQ. They say we've got a new system update on the computer. Hovno. Update, to bude stát za hovno určitě. They say it's an important security update. No Aha. more snoopers, I guess. Jak to aktualizuju? To be honest with you, all this new technology, it's not really my thing. Aha, okay. Dare I say it? These computers are probably going to take all our jobs one day. Anyways, Okay, for to je now, true, use the no. console to run the new system update. I'm sure a young man like you can figure it out. Hop. Tak ukáž. Help. Update. Update package. Fuck. Konore. Well, dare I say it? Anyway, I'm sure a young Yeah. man like Closest check for current version. Co to je, vole? CHQR? CHQR 2.07. Takže to bude update 2.0.8. Fuck. Aha, počkej. CHQU tady. Filterina. Jo. Update. Service. Report. Line. System. Version. No to bylo jenom vůbec psát celé. 18.03. Man, what the fuck. Update. Package code. Není v košu něco. Ani hovno tam není. Ne, já jsem to se ztratil. CHK UPD. Package version. Severity, ano. Update, product, size. Package code 4.3, aha, ok. Update 4.3.4.6.0.8.4. Co? Jo, jakože teď mám to napsat ten kód. Dobrý. 4.3.4.6.0.8.4. No. Do piči. Kde to je, vole? Nevím, něco tady, vole, line. Please enter an active line. Piča se teďka podobrýli. Co tam mám napsat? Bla bla bla. Víš. Vůbec nevím. Tady je velikost, EULA, bla bla bla, update, Rainbow OS, severity, unknown package, 2.1.1. 1. Nevím. To tam opíšu prostě, než tam něco padne. Víš, že jsem to napsal špatně. Nice. Up to date. Máme krásné nové. Pičo. Spadl mi pičo prout. Nevidím ani kokot. Jdem. Co mám dělat, být bez toho? Bez Wi-Fi? Bez hajet? Bez Wi-Fi jsem, to je pravda. Prosím.
Nalij tam vodu. Teda vodu, gazolín. Hektolitry, jo. Počkej, prosím. Dobrý. Mně se odráží hrozně zvuk, vole. Něco, aby mě tam někdo slyšel. Drum. Nahoru. Po schodech. Jeden týden pozdě, ty pičo. Čas utíkal vlastně. Connorův generátor byl pod údržbou. To znamená, že jsem musel hlídat jeho zónu 2 dny. Žádný ohně. Musel jsem kontrolovat Connora 2krát za den. Aha. Já jdu zpátky, hádám, že od Connora moc. Ne. Braško, co mě budíš tak pozdě v noci? Já se rožnu. Na féra. Jsem tu? Co, já tež ne. Já tam nejdu. Podívám se. Co je, vole? Píčo, já tam ale nejdu. Já vodit nebudu. Jo, no, Romane, mám čas to mazat. A to je zase ten, vole. To je zase z Kiku, pičovina. Ne? No to je tady na Twitchu, už to vidím. Co mám dělat, vole, jsem čuráka, ano. Budu si nějak muset to vyfiltrovat potom. Smoke. Tam je smoke a tam je rovnou kempík. Ho! Jak je mám vyfotit? Jak chceš fotit na nějakou dálku? A kde mám foťák? Nevidím foťák. No počkej. Mě uvidí, jak debil. Čum. S bleskem. Pizdy skurvené. Počkej, já jsem si nezamutnul mikrák, vole. Draží se mi hudba, pičo.
Haló? Pane? Ten kokot tam dýchá, ho slyším. I hear your breath, motherfucker. Čum, má mě. Ty kurvo! Pičo, hajzl. Cože tudy? Ty pičo! Ty kurvo. Pičo, počkej chvilku. Jeď! Pojď se, že jako všichni jsme vole crazy out here. Co? Další ráno přijeli debilové vole a udělali pičovinu. Nikdo mi nevěřil. Just stick to looking out for fires. Jo, takže už tam nikdy nešel. Reálné nebo ne, po setmění vole se tyto lesy proměnily vole v nebe pro ilegální aktivity. Buďte safe. Jo no, buďte safe, práško. To nám upalovali někoho, ty magor. To byl podle mě ten týpek, kterýho jsem zachraňoval. Nebo jsem se snažil zachránit. OK, dobrá videohra. OK, to se mi docela líbilo. Myslím si, že to bylo docela good. Ty vole, ty magore. A dojebal jsem se z toho. Jebe. Jinak zdravím Elisu. A ještě koho si jsem viděl, že se joinul během streamu Gejza, myslím. Koukám, že jste tady celý stream. Čehož si vážím. Jo, tož zajímavá videohra, tyjo, mohli bychom potom dát nějaký další dílec, tyjo. Game by Rail Studios, ok, zabili jste už, udělali jste mi, ty vole, 3krát jste mě pojebali, vole, extrémně, že jsem skákal ze židle. Crazy shit. Ok, a potom jaké ty epizodky teda tu máme ještě? Toto je neznámá, nevím proč. Sophie is coming out. Už to vyšlo, nebo to nevyšlo?
Home Alone, takže každopádně máme tu ještě 3 další epizody, které můžeme pak dát na nějakých dalších streamech, ale teďka pro dnešek hororovek dost, možná můžeme zapnout nějakou jinou videohru. Každopádně já se půjdu dosrat asi na vecko, ty vole, z tohoto nebo něco, já nevím, hoší, to je úplně v prdeli. Každopádně vám tady dám teďka minimálně screen, pustím vám nějakou muzičku, než vymyslíme, co budeme hrát. Dáme něco asi na chill, protože tady toto mě to jako těžce rozštěpalo, ale dáme si to určitě znova zase. Udělám každopádně rozvrh na streamy, protože tady na Twitchi je možnost udělat ty rozvrhy, takže já se podívám, jaká mám směny v práci a udělám potom postupně rozvrhy, kdy bude stream, v který den. Teďka každopádně buduje stream snad každý den, aspoň 2 týdny v kuse, protože mám spoustu ranních směn, takže by to mohlo být nice, sice nebudou tak dlouhé ty streamy, protože musíme jít brzo spínkat, když stáváme ve 4 ráno. Každopádně za chvilku budeme back. Za chvilku jsme back.